život a jelikož se už dlouho zabýváme zahradničením a vůbec okolo permakultury, tak jsme si mysleli, že vám ukážeme dneska naší zahradu. My tady bydlíme v Jindřichovicích už asi 7 let. Začali jsme docela radikálně s bagrem. Tedy vyvýšený záhony tam byly a jsme udělali a ty jsme ale letos po těch 7 letech museli trošku předělat na to, co teďka uvidíte. Jo, ještě třeba řeknu, že jsme před týma 7 lety jsme byli na přednášce od Sepa Holcera a byli jsme nadšení, tak jsme tím způsobem jsme pak začali, tak jsme ty záhony stavili podle něho, takže vybagrovali díru, naházeli větve, potom drny, kmeny, všecko. A potom pak na to přišla zemina. Mm-hmm. A ty první 2 roky byly teda úžasný, tak to jsme měli velkou úrodu a jako super, byli jsme nadšený. A pak to klesalo trošku a teď poslední rok byl takový, že tam už skoro nic nebylo, že prostě kromě slimáků tam už skoro nic nebylo. Ale i přes kompostování prostě už ten boom po tom, co ta zahrada ležela roky ladem, a pak se to vlastně celý převrátilo, tak prostě pominul a ani to tlení vlastně těch větví prostě nebylo nějak jako úplně extra. Extra. Asi možná to nestačilo tam. A třeba jsme někde udělali nějakou chybu. No. Tak a ještě třeba k tomu video jenom řeknu, jako pro mě je to tak, když jsem někde na návštěvě, tak první věc, jenom jedna z prvních věcí, co dělám, tak se zeptám, jestli se můžu podívat na záhony. Jsem si říkala, že třeba to bude někoho zajímat. No, prostě. Tak já furt hledám inspiraci nebo nějaké nápady nebo řešení na různý problémy, co mám. Tak třeba vás to taky zajímá, tak to zkusíme, že vám ukážeme, jak to u nás teďka na konci května vypadá. Tak jo, tak jdeme. Jdeme na to, no. Tak jo, tak tady byly předtím ty vyvyšené záhony, jak vidíte třeba i vzadu ještě, tak jsme měli tady taky 2. A to jsme letos jsme to takhle dělali na takový menší políčko. A no, tak třeba tam jdeme a jenom ukážeme, co máme. Tak letos třeba máme krásný saláty teďka všude a to třeba v loni vůbec nebylo. V loni bylo těch slimáků tak strašně moc, že jsem mezi tím plevlem pak už ani nenašla, co jsem tam sázela. Tak letos jsem si říkala, musím to mít čistější. Takže permakultura jsem a tam, začala jsem trošku to vyplejt a je to čistější, než jsme to třeba měli. Tak tady vidíte prostě různý saláty, špenáty, kedlubny, mezi tím nějaký kytky, slunečnice a tak dále. Tady máme mrkve. Asi vůbec poprvý, to co? No poslední 3 roky jsme neměli mrkve, to je pravda, protože oni vylezou tak pomalu. A to stačila pak jedna noc a ty slimáky to úplně sežerali. Hmm. Ale to teda to vypadá líp, že je tady a myslím, že teďka už to nehrozí, že jsou větší. Takže máme tady mrkve, mezi tím nějaký kedlubny. Tady máme ty, nevím jestli znáte, tady bude vidět, jsou ty rampouchy. Výborný řetkvičky. Takový, jo, jsme fakt úplně nadšený. A sníme to teda celý, sníme i ty listy, i ty potom listy. Dáváme do smuzí. A nebo i když něco dělám jako do salátu, anebo i když vařím třeba zeleninu, tak to taky přidám jako špenáty fakt. Tak jo, tak to máme tady. Vedle toho ještě česnek. Na druhé straně saláty, jak jsem řekla, tady hrách fialovej. Zase saláty a tady nějaký fialový kedlubny, taky už malinkatý, ale ještě chvíli to chce. A jak vidíte, mezi tím všude brutnáky. Všude přítomný brutnák. To je zase taková rostlina. Ale je to super, super věc, prostě do smoothie, ano. I do salátu, výborná prostě bylina. A hlavně pak i na včely, že tamhle na střeše jo. Máme včely a mě je vždycky strašně líto vytrhat ty brutnáky, protože vím, jak oni se pak
na to vrhnou, když to květy, tak je to úžasný všude, pak jsou ty včely. Mm-hmm. Hanička něco našla tady. O, jak se to česky říká? Majkýfo. Je to německý, ale český je prostě nějaký prouk. Vidíme, třeba tu někoho napadne. Máme další varků. Salátů. Salátů těch a další kedlubny, až tyhle už nebudou, tak budu další. Snad teda. Snad, co malinká ještě, to je pravda. Tady fazole keříčkové, taky ještě malý, ale jsou tam vidět. A na druhé straně mají holky záhony, tak oni se přáli. Tady má Hanička, Hani, co tam máš všechno? Pověz, co tam je. Kedlubna. Je to, koukej, tady je kedlubna, máš pravdu, Matí. A tady máš co? Bramboru. A tady? Rajčata. Rajče, tady to? Česnek. Česnek. A tady máme? Jaký kytičky, že jo? Taky nevím, jak se česky jmenují. Holky mají tam hlavně kytičky, tam všude vzadu. Další kytičky a tady Hanka si taky sela ještě nějaký kytičky. Lichořeřišnici tam máme. Ano, ta je taky výborná, že jo? A tady má Adinka záhon. Ada teďka není tady, tak nám o tom asi nic nepoví. Opět květiny, kedlubny a tady z loňska pastyňák roste. Kedlubny má ráda Matička. Tak tady jsou další záhony, tam mám malinkatý sázeničky, teďka špičatý zelí a nějaký fenikly. Tady úplně mrňavý, skoro asi nebudu vidět. No. Tak snad porostu ještě trošku. Tady další, tady jsem dala cizernu, ano, taky ještě malá. A brokolice, tady řádek. Jak vidíte, já mám normálně teďka už řádky. Já jsem vždycky předtím jsem to tam třeba naházela, všecko pomíchaný, ale jak jsem řekla, pak jsem třeba už ani nenašla, co jsem tam sela, jo, mezi tím plevlem. Tak jsem si říkala, letos pokus, že to budu mít spíš takový, jak to měly babičky. A uvidíme. Tak, další je špenát tady a mezi tím tady ještě skoro není vidět kozí brada. Tady mrňava. Taky výborná, vám ukážu pak ještě na straně. Tady mám tady hrášek, kukuřice, cukrová a nějaký cukety. Cukety mi teda jsem předpěstovala na okně. A slimáky to teda docela zlikvidovali. Tak oni všichni byli tak velký, jak třeba tady ta. A postupně se zmenšili až tam, jak to vidíte. Tady ještě na druhé straně je hrách cukrový. Trošku menší než tamten a mezi tím ještě ta. Mangold. Ten mangold, ano. Tak teďka jdeme třeba sem dolů. Tady vidíte ještě slonská, to je černý kořen a to nechám na semínka. Mám tady jeden a tam ještě menší. Tak, Matí, jdeme dolů. Tady všude kolem mám jahůdky. Jahůdky všude, to mají holky rádi. A teďka vzadu tady máme další jahody a to mám teda trošku problém s tím záhonem. Jsem si říkala, že to dám na folii. Že ty jahody to mají rádi a líp se to sklízí. Akorát, že jsme tam v loni měli brambory a jak vidíte, teďka všude raší pod tím jsou ty brambory. A já vůbec nevím, co s tím, jestli mám vytrhnout tu folii. Jo, tam je už první jahůdka. Je trošičku už načervenala. A co to je, Matí? No, jest, nevím, další brambora, no. Jestli se dožije zralosti. Jo. Naše holky to rádi. Holky jsou, no, ale už jsou velký, jak byli menší, tak to snědli všecko i zelený, to je pravda. Takže, a tady vidíte další věc důležitou. Tady si dám ty prkna kolem záhonu a tam vždycky, dneska jsem ještě nespírala, tady vidíte, jak sedí. Tak já je normálně spírám. A nevím, no, jedu hodím. Jedu na výlet prostě. Jedem, no. Prostě nevím, jinak co s tím. Další záhon, tady není tolik vidět. Sem brambory máme všude, to, co jsme v loni nenašli, tak to teďka roste.
Tady jsem dala fazole... Popínavý. Popínavý? Asi jo. Ale ještě nic nevyleslo. Nevím, jestli ty semínka třeba byly starý. Uvidíme. Tady mezi tím mám ty. Zase kukuřici a dýně. A kukuřice. A tam jsem sela ještě okulky. Tak uvidíme, no, uvidíme, co stalo. Uvidíme. Vzadu vidíte ještě nějaký keře. Angrešty hlavně. A teďka jdeme ještě třeba tudy. Tady mám taky na semínka slonská a syňák. Tady nějaký celery. Jsem si teda koupila sázevičky. Jsem to nějak propásla. Se musí tak strašně brzo v únoru, tak jsem to propásla. Tady je, co jsem řekla, ta kozí brada. Taky výborná rostlina, jako... Původně je planá, že třeba jsem to i různě viděla na loukách, že roste. Ale my jsme si to seli před několika lety a teďka je taky už pořád je to. Máme. Mm. Takže to je výborná rostlina, že se dá všecko používat. Jí se ten kořen. Mama. Že tam ukazuješ teďka i ten. Tady je i ten bodlák nějaký. Ten kořen se jí. Počkej, Miško, jo? To je slunečnice, že jo? Pak dáme třeba ty listy dáme do smuzíčka a pak, co mě jako těší nejvíc, že se dají jíst pak i ty pupeny. Těch květů. Těch květů, podobně jako ten křest, nebo jak to máš? Křest. Křest, to mám strašně ráda, to se v Čechách moc nejí, tak já aspoň mám tady, ale letos mám těch málo, loni jsem měla hodně, tak jsme jedli i... Ty pupeny a tak krásně květy, to vám pak fotím, až to bude. Dobrá včelí pastva taky. Ne? Taky a i na oko, to krásně. Tak teďka tady už toho nebude tolik, tedy všude prudnáky, mezi tím mlicho, řeřešnice, nějaký lebedy. Tak tady to bude asi všechno, tak vám ukážeme ještě ten druhý záhon. Všude mám, jak vidíte, všude mám prostě ty prkna a všude mě sedí i. Tady ještě kvete česnek medvědí. Ano. Až to odkvete, tak to bude všechno pryč. Štěpán se už na to těší, až to tady bude. No, protože to je pro ty slimáky taky velký, ano, velký tam, ráj. Tam, jako toho, tam sedí, no. Takže vám ukážu ještě ten druhý záhon. Třeba tady můžeš ukázat ještě... Jo, tady jsou různý keře, rybízy. Tady černý rybíz. Tady červený. Červený angrešty. A to je tak dále, tak máme asi 30 nebo 40 keřů. Jo, docela dost. A stejně mi to holky... Vždycky snědí, vždycky toho. Tak na zamařování moc nespěde, ale... Tak tady máme ještě ten další záhon. Tady vidíte... Bob. Nebo jak se to česky jo, říká? Myslím, Bob, že to jsou ty raný velký fazole, jak se Tlustý fazole, opravdu. Ty za chvíli už budou. Tam vzadu vidíte kadeřávek. Náš kadeřávek, tam jsme měli na smůzičko v zimě a teď to necháme vykvíct a taky včely to mají rádi a moc dobře nám to i chutná, takhle z ty špičky. Je to trošku jako prokolice. Ale sladěvčký prostě. Ještě to chutná ještě líp. Si pak dám. Vedle toho už vidíte jenom brambory. Těch máme málo. To je spíš symbolicky. Že, ano jo, tak na pár jídel to stačí. Určitě, a, ale nestačí to vůbec prostě na zimu. Tak ne. Pak něco koupíme a dáme do sklepa. Tady vedle máme ještě bylinkový záhon. A tam jsem letos ještě nic nedělala, tak to nechám tak, jak to je. Vidíte, všude máme dobromysl, oregano, to je další rostlina, když člověk to má, tak se to krásně vysemení. A... Je to pak krásně kvete, je to zase včelí pastva prostě potom později. No. Tady nějaký levanduly, mezi tím jahody, tady medunka a nějaký česneky. Jako, to je asi něco, co nám určitě ještě zůstalo z té permakultury, že prostě, že to máme pomíchaný, jako, že to necháme prostě takhle. Další věc,
že třeba jenom kosíme, nebo Štěpán kosí, tak třeba chceš o tom něco říct? Nic, jenom taková letošní historie. Si půjčil jsem si křovinořez a vydržel jsem to asi půl hodiny s tím. Možná s tím. Ještě mím. Pak jsem to vracel tomu pánovi, ještě se mi vylil v autě benzín, takže prostě velký úspěch to byl. Takže... Holky nadávaly strašně, jestli neví, že tím sníčí i ty prouky, co tam sedí. A no jo. Prostě. Jen počkej, v příštím životě si prostě jsem si chtěl jsem si usnadnit práci prostě a stížil jsem si to několikanásobně. Takže kosa prostě tady jednoznačně vede, kosa a srp. Dobrý, to bylo tak na okraj. Dobře, tak třeba vám ukážu ještě bylinkovou spirálu. Mm-hmm. Tak jdeme tam. A to je jedna z... Nebo úplně první věc, co jsem tady dělala, jak jsme se přestěhovali před 7 lety, tak to bylo v létě. A na záhoně už de facto bylo pozdě. Ale já jsem si pak stavěla tu bylinkovou spirálu. Teďka je strašně zarostlá, protože jsem si rozhodla, že to dám, přestěhuju někam jinam, že tady bych moc ráda pak měla nějaký skleník, takže... Tady u zdi prostě. Jo, tam. Takže, ale vidíte ještě, jak byla koncipovaná, že prostě tady byla voda, tam holky nějak to trošku vylepšily, že teďka voda už není. A nechám to teďka být tak, jak to je, prostě všude vidíte oregano, mátu, tam kostivaly, prostě nějaký šnitky, tam medůnka. A myslím, že to moc dobře fungovalo a úplně uprostřed nejvýš byla ta levandule, tam byl ještě tymián, to teď asi tam nenajdeme, rozmarinka, všichni ti středomořský, fakt nahoru a pak... To šlo krásně jako spirálovitě prostě nahoru podle toho podnebního pásma a dole prostě byly ty věci u té vody, co potřebujou prostě mnohem víc vody. A možná ještě poslední věc vám ukážu, že mám tam vzadu v sudu mám ještě tuketu. Tady ten první prutnák už má taky květu. Úplný. Tak, to bude za chvíli. To holky taky moc rádi spírají a tím se ozdobíme pak jídla. Takže tady další cuketu mám. A ta už dokonce má první úplně mrňavý, ale má tam první cuketky. A to mám vyzkoušený z loňska i z předloňska. I jak mi tam třeba v loni na záhonech všichni ty cukety snědly. Tak tady sem jen tak nelezou, že jo? Tak cuket je to tak, že oni, i když tam jsou už ty plody, tak třeba lezou do těch cuket a u květů začínají to prostě žrát. A to bylo úplně prostě... Frustrující. Ano, ano. Takže tohle z toho docela funguje. Další věc, že mám i rajčata mám v černých truhlíkách. Před barákem. Před barákem, přesně tak. A teďka to bude možná všechno. Jo. Jestli máte nějaké otázky, nebo... Třeba i vaše zahrady, budeme rádi. Budeme moc rádi, já jsem svědavá. Inspiraci. Takže nějaké fotky nebo i nějaký filmeček, tak budu moc ráda. A jo. Jo, tak vás zdravíme všechny, mějte se pěkně a zase někdy na viděnou. Ahoj.